to bylo, jiný jsme skládali zvlášť, já jsem skládal nějaké písničky s Ondřejem a s Šimonem a Ondra a Šimon skládali spolu a jsme byli jako trošku rozdělení, pak jsme si sešli a dali všechno dohromady a najednou máme strašně moc věcí. Ne všichni jsou super, ale můžeme teď jako vybrat a začít pracovat, produkovat ten seznam a uvidíme, co vyleze. Ještě na to brzo nebudeme vydat zas jako uno březen jako minulý rok. Teď v podstatě schováváme, no. Teď hrajeme naživo jenom pár věcí vlastně z té nové desky, která bude. A spoustu těch věcí vlastně se ještě dodělávají a tak. Prostě nahrávají se dema různě, dodělává se to s producentem v Berlíně a tak. Takže teď ještě zase tak moc věcí z té druhé desky nehrajeme. Ono je to i daný tím, z té třetí desky zase tak moc věcí nehrajeme. Ono je to daný tím, že ona je zase stylově se posune trošičku někam jinam. Takže než se ten repertoár zase trošičku jako posune někam jinam, tak to chviličku trvá. Takže teď ještě pořád hrajeme hodně z té druhé a první, protože jich chceme ještě jako využít a lidi prostě mají ještě snad asi rádi. Tak a postupně času budeme přidávat víc a víc těch písniček z té nové desky a některý možná se ani naživo neobjeví, některý možná budou až na desce. Rozdíl je hned na první pohled, že tam všechno začíná později, tam všechno začíná, jako myslím, jako v hodinu pozdější, to znamená, že tak začínají koncerty v 8, 9, tam začínají v 10, v 11, teprve začínají jako lidi se trousí do klubu teprve. Ta scéna tam žije, jsou tam kluby, kde se dá prostě hrát, i když člověk není ze známý kapely, tak prostě ví, že tam přijde třeba 300, 400 lidí do takových klubů. Už jsme se párkrát to taky dostali, takže prostě už se to daří v této rovině, jakože prostě hrajeme koncerty pro víc lidí tam. A ta scéna prostě funguje jako trošičku víc než tady, no. Víc to žije to město prostě. Lidi chodí hodně na koncerty, hodně ven, hodně se bavit. A lidi chodí na jako do kluby, protože ten klub má jméno, že tam hrajou dobrý kapely, že nikdy není, hledám jiný slovo než průse, už jsem to řekl, že se nestane, že tam hraješ špatně nebo strašně a zkazí celý večer, tak lidi jsou připraveni tam jít jako čtvrtek, pátek, sobota i neděle a platit 8 euro vstup a využít celý večer jako dvě kapely a potom tanec. Tak je to dobrý, když jste spojený s klubama, takhle třeba 3 nebo 4 hlavní kluby a ty můžeš tam hrát pro 400-500 lidí, protože ten klub získá publikum. Jo? Ne, že jsme tam slavní nebo něco takového vůbec. Jo? To trvá a nemáme CDčko v obchodech jako po Německu nebo nejsme v televizi v Německu a tak, ale jsme na menší rádia stanice a máme CD na menší obchody. Ale jako získáme fanoušky takhle, že hrajeme v klube, které už lidi tam jsou. Je to ono, já si pamatuju, náš bubeník to vyjádřil vlastně tak, že když jsme tam začínali hrát, tak vlastně řekl takovou větu, jako která se mi jako zapsala, že řekl, že přijde do klubu a cítí, že si jsou tam ty lidi vážejí, i když není slavný, že cítí, že ten muzikant není až ten poslední za barmanem a za uklízečkou a za zvukařem. Jako to někdy bývá tady, prostě, ale že fakt tam přijede a přivítá ho manažer klubu a tady ukáže, kluci, tady máte ledničku plnou piva, nebo když chcete jít na bar, tak si tam klidně dejte cokoliv. Tady jsou ty zvyklosti trošičku jiný, no. Tady pořád ještě kapely třeba si musí koupit drink na baru a takhle. I v těch oblastech prostě je ten servis trošičku jiný. Mm.
Soustředíme na ty nové skladby. Další klipy budou určitě, neřekneme tedy přesně, ale ještě... ještě nevíme. ještě nevíme. No, určitě děláme další klip z druhé desky. Už je Bells are the Witness, tak možná třetí bude. No, nevím, Halfway House nebo něco takového. A vybereme něco jako single od třetí desky taky. No, pokračujeme stále, budeme hrát v Čechách, festivaly hrajeme Rock for People a kde ještě hrajeme v Léče? Sázava Fest, musím potvrzený, ale dalo se nepamatuju, ale si tam, už tam začíná jako rojit, takže těšíme se na tak stále budeme fungovat i v Čechách, i v Německu, je to pro nás jeden velký stát, je to 4 hodiny do Berlína, to je stejně jako do Ostrovy, a tak to nám vůbec nevadí, jako ping-pong takhle pořád. I'll be so proud to shine the king of my